No za to nepůjdeme k sousedům? Jo, tak jo. Otevřu. Dobrý den. Ahoj, není doma Crystal? Crystal se koupí. Jo, aha. A mohli bychom jít k vám na návštěvu? Jo. Kde je malá? Ahoj. Ahoj. Kdo má rád bazén s kulíčkama? Jo, a ty tam nepůjdeš. Jo. Ty jsi zlá na mě dneska. Zlá? Dneska jsem ti uvařila ten nejlepší oběd, tak buď sticha. Tak sorry. Nechtěl jsem. Ale já ten bazén můžu přinést sem. Dobře. Hlavně ať to neví ona. Moje manželka. Lucka, to neví. Díky. Kuličky. Kamilu. Kuličky. Hej, kde je? To je detailovaný. Kuličky. Slyším tady kuličky. Byly tady. Viděla jsem kuličky. Jo, Kryslu, jdem si promluvit o něčem. Hej, já jsem vám dělala. Kuličky. Ona si tam promluví. Kryslo. Aj. Kryslo. Kuličky jsou všude. Hej. Kameru pojď s náma. Kamera není. Ahoj, Kryslo. Kuličky, ty jsi v kuličkách. Kryslo. Aha. Hej. Normální řešení, počkej. Juhu. Hrajeme s kuličky. Ahoj. Přišel jsem na návštěvu. Crystal je na návštěvě? Ježišmarja. Crystal je... Kde je Crystal? Na sprše. Ona je nahá. Ježiš. Ale on má obojek. Obojek? To není. No, to je vlastně pravda. Kryslo, moje dítě. Tvoje dítě, Kryslo. Kryslo, ty máš dítě. To jsi mi neřekla. Kuličky, ne. Dej mi ty kuličky. Kulička. Kuličková kočka. To není kočka, to je pes. Aha, tak kuličkový pes. Už je v prtici. Kde jsou kuličky? Nevážně, kde jsou? Aha, tady. Kuličky. Kuličky mají několik významů. A jo. Ale co? Jako kuličky jako kuličky? Kuličky jako kluci kuličky? A kuličky jako Kuličky. a kuličky jako oči. Kuličky jako auta a kuličky jako kluci. Oj, to jsem nemyslel. To jsem jiný kuličky. A jaký? Velký. Bombonový? Bonbon je fuj, to jsou kuličky. Kryslo. Kuličko, kde jsi tady? Kulička. Kulička! Ne. A teď by se mohla začít opravdu mít normálně. Lítá tady obojek. Lítá tady kulička! Která spadla a díky za obojek. Hej, to je moje. Ne, to je moje. Obojek. No, vem si ho. Za ucho. Okay. Dej mi ten obojek. Sexy je manovit. Nevíte, kde je V nemocnici má poruchu uchu. No, ahoj. Brownie úchyl! Pozor! Co, já jsem se přišla. Brownie pedofil! Nemůžu za to, že tak na to
really? Jako really, Browne? Ahojky. Já se máte. Browne. No. Tam šli. Ne. Škoda. Ale tak když se spolu bavíme, tak nebudu se s tebou bavit takhle. Bavíš se se mnou? A to je jedno. Cukroví. Kdo ho takto? Kristo. Hej, moje cukroví. Hej, ty Musí jezdit. Kristo, na tím vzal cukroví. Moje cukroví mi někdo vrát nebo ne? Protože tě Brown chtěl sežrat. To je jedno. Ale dej mi to cukroví, mě už začíná být zima, dej mi to. Cože? Brown, hlídej! Tak jo! Já mám na to takovou chuť, ale tak budu hlídat, když to říká Kristo. Ale docela by si to... Ahoj. Hej, moje židle! Vrátím to židle. Hej! Dej mi to židli, tak já se sednu na tuhle. Takhle se vezmu cukroví. Hej! Ale... Kristo! To je hrozný. Tady se nedá žít vůbec, proč jsme... Přestaň! Co tady vůbec děláme? Nevím, přišla jsem na nějakou retardovanou návštěvu. Jo! My jsme měli... Sexy jmenou. Fuj! Já tady mám židle. Let's dice! Boj! Come on, jak se říká kráva? Kou. Jak se říká kráva? Kou, ty vá. Come on, pig. Come on, lucky pig. Come on, pig. Nejdu. Come on, lucky cat. Come on, lucky cat. Víte vůbec, co to znamená? Teď jsem šťastná kočička. Ale já nejsem šťastná, já jsem moc small. Já mám velkou small. Look up! Protože... Look up! Look up! Look up! Já nejsem šťastná, ale jsem hrozná, protože mám toho debilního manžela. A na kterým stojím na hlavě. Jo, mně se to líbí. Takže ten tvůj manžel je... Come on, lucky cat. Come on, lucky cat. Co to bylo? Cože já jsem zvonek. Ale tady žádný zvonek není. A jo, tam je. My nemáme zvonek. Jo, tady v tom bytě, ne, na tom velkém tablu. Tam na tom. Tam. Tak jsme přišli do tohohle obrovského hotelu. To není obrovský hotel, a tohle je... Jo, to... Jak se máte? A měl z toho vzniknout film a teď to z toho je retardovaný video. Jako really? Kde mám ale sebrat tu růži? Už jsem se sice umila. Na mě nekoukejte! Já ji nemám. Možná. Moje růže někam odletěla, a tak kam? Nevím, do oblak, když už odletěla. Moje růže, tak tady není. Moje růže, moje nádherná růže. Voda. Je mi z toho docela smutno, protože já chci domů. Já chci really. Ty chceš vážně domů? Ne, já chci do nemocnice. Ahoj. Já jsem čou. A já jsem tak asi 5 let nebyla doma, jsem furt v nemocnici. Můžete tu nemocnici někdo zavřít, sakra už. My neměli asi... Jo. My neměli 5 let dovolenou a deskonika spadla. Haha. Co nemáš? A já jsem ten. Ahoj. Au. Neměli tu blbou telku, která vůbec nejde. Izabel spadla a je mrtvá. Na co? Si ošetříte. Izabel je mrtvá, hurá! Už nejsme v tom filmu, neznáš. Už nejsme ve filmu KMŠ. Ve skutečnosti jsme nepřítelkyně. A já jsem Kristalina máma. Nevíš, ty moje máma. Jo, ty jsi moje máma, vlastně už jsem zapomněla. Hele, to další prank na tvoje dítě. Jsem udělala jídlo na dálku. To je rebelství. Jsem udělala jídlo na dálku. Ok, Browne, jídlo. Jubi! Si můžu dát cukroví. A hlavně taky, aby sem nikdo nechoďte na tu prázdnou židli. Ok, já si dám. Au. Já jsem tady Hej! Vy jste teď mají židli. Jsme ale tady měli ty židli tam. Já nevím kde, ale nevím kde.
tady moje máma. Nebudu mi ještě něco natáčet? Já se docela to znudím. My jsme mohli spíš jenom tak hrát. A teď bys to mohla prostě zapnout. To je zapnutý. Aha. Tak a já to asi ukončím. Tak to je všechno. Naschle. Naschle.